Vítám vás v krásném sále Bokačo, ale hlavně vás vítám v extra rychlé škole tance, kde vás naučíme 10 základních kroků do 10 společenských tanců tak, abyste zazářili v nadcházející plesové sezóně. Jdeme na to! Dneska se naučíme milostný tanec, který se jmenuje rumba. Kubánská rumba je nejpomalejší latinskoamerický tanec a představuje lásku mezi mužem a ženou. Rumba je nejtěžší v tom, že musíme pomalou hudbu vyplnit krásným, táhlým a plynulým pohybem. A jdeme pravou dozadu, vpřed, vpřed a dopředu, vzad, vzad. A dozadu, vpřed, vpřed a dopředu, vzad, vzad. Levá raz, dva, tři, čtyři, pauza a dva, tři, čtyři na dobu raz výdrž, dva, tři, čtyři, nic a dva, tři, čtyři, nic. Si uvědomí svou pravou a jde levou vpřed, vzad, vzad a pravou dozadu, vzad, vpřed, vpřed. A ještě jednou, dva, tři, čtyři, pauza, nic a dva, tři, čtyři a nic. A raz a jdeme, dva, tři, čtyři, nic, pravou dozadu, dva, tři, čtyři, nic, raz vynecháváme a zase dva, tři, čtyři, nic, pauza a pravou dozadu, dva, tři, čtyři, nic. V rumbě našlapujeme vždy přes špičku, propínáme kolena a co je podstatné, vynecháváme dobu raz. Rumba je typická tím, že na dobu jedna netančíme. A dva, tři, čtyři, nic, dva, tři, čtyři, jedna, nic, dva, tři, čtyři, nic, dva, tři, čtyři, pauza. Máme za sebou krásnou milostnou rumbu, tak si ji doma užijte. Ahoj. Ahoj.